Halo? Hovno, mám keykartu. Můžem jít do píči. Čau. Jdem do zbrojnice, jdem rychle do zbrojnice, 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 zbrojnice. AAAAAAAH! Košujte pryč z zbrojky! Ahoj. No já tě nezabil posledně, no tak. Tamhle jde kamarád, který tě zabije. Jak jsem to očekával! Kurva! Do piče! It was at this moment he knew. He fucked up. Ayo! Ayo! Nesnáším. Jestli mě zabiješ, tak seš čurák, nepo. Nemám tě rád. Zmrde jeden. Oh shit. Here we go again. Ah, ne, já neuteču! Kurva! Běž do trhu gejto. Kolegu, ten loser ani neví, kde má paty, prosím tě. Kukaj, já to prežijem, já jsem bo... Hej, aha, on je tu. Aha. Desky umíračky, desky umíračky. Svákjo, jsi černý. Jo, jsi černý. Ahoj. Ahoj. Tak cípneš, jsem slyšel. Obětuju ho. Obětování bylo. Je, dobrý den, pane Šajge, jak se máte? Jestli mě zabijete, tak jste gay, víte o tom? Jestli mě zabije se gay? Je to tak? Zmrde! Hele, víš, jaký je pasivní příjem? Hele, věděl jsi? Au! To je čurák! víš proč umřel? Protože neměl kryptoměnu a neměl pasivní příjem. Lol Master, ty jsi dobrý, že stojíš na nom. Everyone, let's go to intercom. Let's go to intercom. Nedělej to, kde máte pět!